ale prostě... Ne, tak ale prostě, jako, je to kostum kit. Ne, tohle je dokonalej kit. Jenom Že jo. počkej, já si musím přerovnat inventář. Počkej, tak si dej save loadout. Musíš No to už jsem teďka neudělal. Aha, škoda. Jak to, že ho nemejslo? Jo. O srdíčko. Jo! Jak? Rejecty. Oh Blbej. shit, jak tě tohle nezabilo. Protože mám totém. Já mám noční režim, mami. Můj leg. Snažíš. Tohle se ti povedlo. Moje rýčeky nefungujou. What? Halo, viděl jsi tu perlu? Ne, neviděl. Ona letěla jako... ten Skrz mě mě málem určitě, zabil. viď? Skrz mě určitě letěla, že jo? Ne, neletěla skrz tebe tentokrát, ona nevyletěla vůbec, ona prostě stála na místě. Insane. Kde máš kalhoty? Nemám. Moje rejecty nefungujou, ne. A můj leg funguje, až moc. Ano. Já jsem tě tady právě měl supermenovat nebo nějak něco. Ne, moje rejecty. Ne, můj auto aim. Ano, moje rejecty. Tvoje rejecty budou jít někam. W reach. Timer. Timer. Scammer. W. A tohle není to ten. W reach. W reach. Jo, já jsem zapomněl, že vlastně já nevím jak to vysvětlit, ale perly tak fungujou, že podle toho, jakým směrem se pohybuješ, takovou rychlostí vlastně poletí i ta perla, a jelikož jsem šel úplně plně dolů. Mám ještě trochu jedu, ale W. Jsem prostě moc dobrý v téhle hře. Prostě světí. Tohle je můj main game mod. Proč je tady trojzubec meč? Od kdy? Chceš secret? Jaký je ten secret? Zvopoj přes trojžubec dává větší damage než meč. No ale je to pomalejší. On se nenačaržuje celý. Tím pádem ne. Aha. What? Zaklačuj. Co? Od kdy nemůžeš dávat na mraky? No nemůžeš, je to nějaký divný.
What? Třeba, to je mega hustý. Není to vždycky hustý, šlo. je to na hovno. Ne, jako mně to přijde dobře, protože některý lidi to fakt hodně používali a přišlo mi to až jako špatné. W! Bra! Kámo, boxy. No prostě samozřejmě, nedává já jdu smysl. jako na stěnu, ale Trolneš na ne. hlavu. Ty jsi popnul dvakrát? Kem. Kem. Kámo, miluju Breach Maceu s Windburstem 3. Já tak. Kem. Pro mě se tam vždycky sekne, když se něco actually stane, protože se něco actually stane. Jako třeba při popu se mi to vždycky sekne, protože je tam moc partiklů prostě. Si prostě sníš partikl. Mám to na... Počkej, já si jdu vypnout partikly. Nadej si jen na minimalize, podle mě. Je nejlepší. Aha, mám zero particles. Jako, můžeš to tak mít. Máš to temy? Ano, konečně se mi to seká trošku. O, zase se mi to seká. Ten Windburst 3 je fakt krst, kámo. Obzvlášť s tímhle armorem. Bua! Kámo, já jsem hitnul perlou tebe. Aimbot, aimbot, máš aimbot. Actually nemám. Ale ono se to... Proto mě to tak překvapilo. Člověk může pak cítit. To Člověk řekne... No, to mi blbě vypadají vlastně. Já si říkám, já dneska vypadám občas. Já mám ten standard nižší, tím pádem to je normál, to je lepší. Jsem moc dobrý. Dobrou noc. zvete. Tohle je můj main game mod, kámo. Vůbec netuší. Co je to za pro-catching? Řekni to takhle, moc perl catching, jsem neviděl. Jak to, že mi wind charge dělají plný... No. No. Jo. No! Kámo, jak tě tohle ale ani jednou nemejzitlo. Jenom my nemáme nic. Ok, tak to jsem hodil hodně špatně. Ok, já neumím perl catchovat. Jo, prostě ani jednou jsem to nehitnul za celou půl hodinu hraní. Jo, a teď jsem zapomněl, že vlastně nefunguje mraky. Kamo, to mi perno. Nech mě se v klidu najíst mýho jablíčka. Oh shit, já jsem tě tam hitnul. Jsem nečekal, že actually trefím, tak jsem byl úplně v klidu. Proč spamuješ? Oh, what the fuck, to mi dal damage.
No shit, rozbil si z kolena. Skoro, kamaráde, skoro. To bylo ale hodně blízko náhodou. Náhodou, jo. Jakože, než bych čekal. Jo, jasný. Mě to totiž neboostne na tebe, jo. Bum! O, ty máš 0,2, ty svině. Ty jsi strašně lucky. Měl použít trojní zubec, proto tady je. Aha, no já jsem úplně zapomněl, že tady je, víš. Protože on je tak k ničemu, že jsem ho ani nemusel používat. Breach, no. Breach. Ti tady je tak strašně užitečný. Já vím. Ne, moje kalhoty. Za to zaplatíš. Kolik stály? Tak 5 korun. Kámo, holy ty hitbox perly věc. Ha! Pičko. Kamo, ale já jsem tam prostě hitoval skrz tebe. Já jsem actually k ničemu, já jsem nehitnul jedinej z těch 8 hitů. Já tam prostě spamuju butterflyem. Kámo, ani jedno jsem netrefil. Vždycky sekne. Buď když já jdu tebe mejsnout, nebo když ty jdeš mě mejsnout. Je vždycky v tom nejhorší. Počkej, blízko. Oh shit, ty jsi na mě došák. Ty Jacky, mám svoje už. Víš, že ti mi nic neděláš? To bylo! To prostě Winburst 3.